Já jsem Kristina a chtěla bych být ekoložka. Už od 9 let mám nemocnou mamku se srdcem a vše zvládám sama. Musela jsem se naučit samostatnost pro svoje sourozence a musím být pro ně něco jako druhý rodič, když byli malí, tak jsem se o ně starala. A proč ekoložka? Protože chci změnit svět a chci motivovat mladé lidi proto, aby se o tu planetu starali.